Drž píču. Držte huby, držte huby, držte. Drž píču. Kyslík. Hej, vemte se Kyslík. Čáro, klid. Čárko, klid. Rampart time. Plán. Já dám No. ultinu, vy vytáhnete miniguny. Nekonečný počet nábojů, tím pádem nemusíte se bát, že vám to vyprší. Čáro, doufám, že ten tvůj nápad je nejrozumnější ze všech tvojich nápadů a že to klapne. Co zas vlemeš, co? Drčinovej. Kera peso, ble ble ble, blu blu blu, bla bla bla. Lingdang guli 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 vacha, lingangu, lingangu. Lingangu guli guli vacha, lingangu. Je to tak, vole. Hej hoši, já jsem ztratil kapesník. Dobrý, už jsem ho našel, pohoda. Hej, letí sem nějaký svině. Zdráme, rychle. Jedem, bomby. Rychle, PDD. Máš tlustý sklo, vole. Výborně, mám nějakou ganu. Ričko, hej. Hoši, Rýčko je zelený, si děláš brdel, ne? Co dělají tu píči s Rýčkem, vole? Hej, to je úplně v půdě. Cípnem hned, ty vole. No to ne, ty vole. To zachránil, to je. Já vím. Tyjo, já jsem se teďka malem zgrcal, ale. Hej, mrtví lidi tam mě dělají. Otevřete mi ty dveře do hajzlů. Ty pičo, my to úplně kropíme jak cip. Zabij ho, smrdá. Kdo tam vládne, co za stranou zeď, ty vole. Hej, tady je enemy. Hoši, potřebuji minigunu, on je za dveřma. Není problém. To je píča, vole. Hej, Aha, druhá strana, hoši. PDD, ne. počkej, Anke živej, cože? Anku, ty vole, safe. Bože, to vypadí sama debila, vole. U mě ne, já to bombím na rampartí skurvení. Ne! Druhá strana, vole, ze zadu, bocha, ze zadu. Dobrý, letím. Zatím gulašu. Ty píčok. Ten boci. Mám další rutinu. Nemám. Už ne. Tak jsem kecal. Já vím, já jsem ho sejmul, haha. Dagger nahoře. Nebojte boci, já to mám pošefený, vole. Oni jdou po mě, vole, to se nedám. Ale ona ne. Bacha, tam jsou ti smrdí právě, musíme to nějak to. Tu píče, oni mají normálně ty vole 3 pingy, kámo. Já mám nějaký problém, tady vole, UNC. Pojď, to dáš ještě. Nevadí. Holky žijte, jo? Žiju. Hej, proč nemat? Oni No právě. tu úplně sprcády čuráci. Kriples, co tady je? Ty Boost. Tady máš pičo, ten co to je boček. dělo, vole. Teď máme příležitost. Hej, já jsem to míchal, raz. No, to je dobrý. Holky, stavte. Jo, Něco. Bacha, tady teďka rozsyletěl nějaký čurák. Počkáme, až přijdou sem a pak ty vole, pak zautočíme. To není možný, to je podvod. Tomu nevěřím. Jo. Nebezpečné. Já už čekám, vole, já už jenom čekám. Holky dole, tě přeřátej, trefil jsem ho. Hej, ještě bych počkal. Ty ale Pičo, ta flatlina nemá chybu, ale. Tam je pitchy finger. Držte pozice. Bacha, letí jsem granát. Vtipný, to není vtipný, my tady vybouchnem. Kurva, kam jedeš, vole? Já nemám rozbilý shield. Damn, já jsem úplně odstřelil. Ty píčo. Zóna! Běžíme! Kurva! Tak ne. Nevadí, poslední. Nevadí, můj plán vyšel. Dobré. No, si myslím. Ty zmrdě.